Pane Vodvárko, jste tady. Jasně to vidím. Tak tohle si myslím, že se nám může všem přihodit časem. Podívejte se na něj a do toho si cvaká tou pusou. To si myslím, že je jedna z fází šílenství, ke který se člověk může dopracovat. Já jsem se na to nemohl vynadívat, tak teď tomu cvaká. Dávejte si na pozor na duševní zdraví, to je dneska nejvíc ohrožený. Tak, to by bylo všechno.